Plesovou sezónu v Lužicích zahajuje krojový ples. Ten kromě neodmyslitelného přetančení nabídl také pestrý doprovodný program. Letos jsme nafotili kalendář našich deváťáků v kroji, takže letos proběhne křest toho kalendáře, který, protože deváťáci už ho dostali před Vánocem, a tak měl velký úspěch, takže letos pokřtíme v rámci plesu krojový kalendář a chtěli bychom tím založit nějakou tradici, že by ti deváťáci každý rok prostě ten kalendář tohoto typu nafotili. Krojový ples zabezpečuje především slovácký krůžek Lužická chasa. Samozřejmě je to v součinnosti s obcí, s firmou Lutes, která dělá takový technický servis. V rámci možnosti pomáhají mužáci, ale hlavní tíhu nese slovácký krůžek Lužická chasa. Oproti křtu kalendáře, který měl na plese svou premiéru, je slavnostní přetančení naopak tradiční součástí plesu. Máme moravskou besedu a vlastně cvičil s námi předseda našeho slováckého kružku Lužice. A ten nám s tím velmi pomohl. Kluci, já se vás zeptám, jakým způsobem v Lužicích probíhá volba stárka? Probíhá, že se sejdeme už ráno společně většinou ve sklepě a volíme, kdo by mohl být, kdo by nemohl být, a pak vybereme nějakou logickou variantu. Zeptám se, ten post, museli jste se o to nějak snažit, nebo byli jste překvapeni, že vás vybrali? Já jsem to tak trochu čekal, protože už jsem měl dvouletou pauzu a navíc v naší chase je čím dál víc méně lidí. Takže ta povinnost bývá jakože na nás častěji. Tanci a poslechu zahrála dechová hudba Lužičané, která vznikla minulý rok. Působí tady pár muzikantů, kteří žijí v Lužicích, a aby jsme si zahráli spolu, tak proto jsme se tvořili tohle seskupení. Jaké písně budete hrát, nebo jaké písně máte v repertoáru? Jsou to striktně tady místní? Takže jsou to písničky v podstatě moravské, teda od autorů klasických dechovkových, co žijí na Moravě, pana Procházku, dřívějšího pana Prajku, Žváčka. A kolik je vás celkem členů? Takže členů je nás zatím 11 muzikantů, nebo tak to je, 3 zpěváci, 1 zvukař, takže 15. A všichni jsou striktně Lužičané? Ne, to určitě ne. Vlastně z Lužic nás tady působí 5. Krojový ples je první ples vždycky v té sezóně a je to různé, proto si myslíme, že takový ten doprovodný program, jak říkám, minulý rok ta přehlídka, letos ten kalendář, snahou je i nalákat další lidi, aby se přišli podívat, aby viděli krásu těch krojů, případně ty mladé, aby se do toho kroje, do té chasy zapojili, takže jsou to takové věci, kterým chceme podpořit to povědomí a tu chuť k tomu, aby ty mladí do toho kroje šli. A na jaké další plesy se mohou v sezóně ještě tady těšit? Letos bude ještě další ples tradiční školní, ten bude na konci února, ještě předtím proběhne fašaňk, a letos poprvé máme 7.3. obecní ples, který se může zároveň stát plesem, kdy se budeme loučit se Sokolovnou v tomhletom stavu. Bože dej situace, že už v březnu bude se Sokolovna rekonstruovat. Záleží to na dotaci, ale je to jeden z možných scénářů, že by to byl obecní ples a zároveň loučení se Sokolovnou.